to powiedzieć, że kolegu, je ma cechy 80, tak przekonana, to to już jest 4081 bodů, já mám opravdu, já tento zároveň nechvalit, kdo mám minulý rok tady na mistrovství České republiky. Pomůžu nikomu, dámy a pánové. A já vám od vás si utírám slzy, protože to učím. Tak já vám prosím, jak se budu dále koncovat. Pojď sále! Víte, že bude zabudit pro Kateřina, druhá dra na Suchá Linda, třetí dra Jiří Němánské, Víceméně se koupit.
sami, aby prostě to chceš. Dobrý den, dobrý den. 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 D